Jeden k nám revizor. Revizor? Jaký revizor? Jaký revizor? Revizor z Petrohradu. Inkognito. A ještě k tomu s tajnou instrukcí. No, to je teda nadělení. Kde pána? A dokonce s tajnou instrukcí. Já jako bych to tušil. Měl jsem na dnešek takový divný sen. Tady vám přečtu dopis od Ivana Andrejeviče Čmichova. Vydajte mi Filipoviči ho znát. Poslechněte si, co mi tu píše. Nejmilejší příteli, moc třeba dobrodinče, vyrozumětě. Aha, tady. Spěchám kromě jiného vyrozumětě, že přijel vládní úředník z Petrohradu s úkolem zkontrolovat celou gubernii, zejména pak náš okres. Dozvěděl jsem se to z věrohodného pramene a také, že se ten člověk vydává za soukromou osobu. Protože vím, že máš jako každý jiný své broubky, jelikož si člověk rozumný a nerad pouštíš, co se ti dostane do ruky, proto, no, jsme tu mezi sebou. Proto bych ti radil, aby si zdával pozor, jelikož k vám může přijet každou chvíli, pokud už nepřijel a nezdržuje se někde inkognito. Včera jsem byl, no tady už začínají rodinné záležitosti, sestra Kirilovna a tak dále a tak dále. Takže takováhle je situace. Pánové, situace je taková zkrátka divná. To je jako kdyby to nebylo samo sebou. A proč, Antone Antonoviči, proč se jdu k nám nevzal? Proč pak? To už bude náš posud. Do dneška jezdili zaplať pánku po jízdě. Teď přišla řada na nás. Pánové, já si myslím, že v tom bude především politická příčina. Podívejte se, Rusko. Ano, Rusko chce vést válku a tak ministerstvo posílá úředníka, aby zjistil, není-li někde nějaká velezrada. Člověče, vy jste to tady trefil v okresním městě velezrada. Copak jsme nějaká pohraniční pevnost? Od nás jedete na koni 3 roky a do žádného státu nedojedete. Vy to berete na příliš lehkou váhu. Tam nahoře slyší i trávu růst. Neznamená nic, že jsou daleko. Hojčka, pod palcem. Pod palcem nebo nad palcem? Ale já jsem vás, pánové, varoval. Podívejte se. Ve svých záležitostech jsem již jistá opatření učinil a vám bych to radil taky. Zejména pak vám. Artemii Filipoviči. Ano, ano. Nepochybně si ten cizí úředník bude přát prohlédnout sociální ústavy, které máte v referátu. Takže zařiďte, aby to bylo všechno, co patří. Aby nemocní měli čisté čepičky, ale chodili jen tak po Románsku. A cože to, čepičky mohou dát vyčisté? No tam. A taky nad každou postel napsat latinsky, nebo v nějaké jiné řeči, veškeré nemoci. Kdy to kdo dostal, ten a datum. Dále není hezké, když vám pacienti kouří tak silný tabák, že se člověk pokaždé rozkašle tam vejde. A tyhle snadové přijde tak na želkovi. To se pak hned myslí na špatnou péči nebo neschopného lékaře. Pokud se léčení týče, to my jsme s Kristianem Ivanovičem zavedli vlastní metody. Čím blíže přírodě, tím lépe. Nákladné léky my nepoužíváme. Člověk je v podstatě jednoduchý. Když se má uzdravit, tak se uzdraví, jak když má hořít. Umře. Kdyby se ostatní Kristian Ivanovič pacienty stejně těžko domluvil. Neumí rusky ani slovo. Rovněž tak vám bych radil. Ano, si Fjodorovič. Ano, ano. Abyste věnoval větší pozornost úředním místnostem. V tom vašem předpokoji si začali to zorinkovat s malými housaty. Je to tam člověk lidí pod nohama. Dále, není hezké, když vám přímo na skříní z aktivistí karabáč napsu. Já ho. Ale stejně bude lepší, když ho sundáte u lidí a někdy potom snad, až revizor odjede, si ho tam zase můžete pověsit. A taky ten váš oficiál, jistě vzdělaný člověk to on je, ale táhne z něho, jako kdyby se zrovna vrátil z palírny. To také není hezké. Už jsem vám to dávno chtěl říct, ale ani nevím, co do toho pokaždé přišlo. Proti tomu, kdyby snad měl, jak on říká, to aroma přírody, kdybyste mu poradil cibuli, nebo česnek, nebo co já vím. To z ní už nikdo nedostane. On povídá, že ho maminka za mladou pustila na hlavičku a od té doby z ní malinko táhne kořel. No.
pokud se týkáte vnitřních opatření a toho, čemu Andrej Ivanovič v roce říká hloubky, nevím, pánové, co bych to dal. Vždyť není na tom světě člověk ten, který by neměl nějaké hříchy na svědomí. To už je tak od samotného pána Boha zařízeno. Bylo to, Antone Antonoviči, čemu vy říkáte hloubky? Já upřímně každému přiznám, že pobírám úplatky. Ale v čem? Peštěňatech. A to je něco docela jiného. Inu peštěňatech nebo v čem jiném? Pořád jsou to úplatky. A to zas ne. To dejme tomu, když někdo veme kožik za 500 rublů Antone Antonoviči a jeho žena Lišku. A co na tom, že vy přijímáte úplatky peštěňatech? Za to nevěříte? Pána Boha, vy prostě na ně zajdete jak živ. To já jsem při nejmenším v té víře pánu Bohu věrný a v kostele bývám vidět každou neděli. Ale vy, nepak vy, vás já znám. Vy, když začnete rozkládat to stvoření světa, člověku zrovna vstávají vlastní hrůza na hlavě. Jenže já jsem tam odešel sám, vlastním rozumem. Víte, ono moc rozumu je někdy horší, než vůbec žádný. No nic, popravdě řečeno, já jsem se o trestní soudu zmínil, že to úplnost. To už je takové ožehrané výzkučkou pána Boha za pecí. Tam se sotva dokdy pojede podívat. Ale za to vy, Lubko Lukiči. Ano, ano. Ano, vy, jakožto školní inspektor, se budete myslet zvlášť pečlivě podívat na naše učitele. Jistě, lidé, kteří jsou vzdělaní, vychodili všelijaké instituty, ale způsoby mají takové jiné. Ten jeden tík, no, teď si nesmomel na jméno, takový ten si zmacatým pobličením, tak ten si neodpustí, aby hned, jak se postaví za katedru, se mě zaškodil. Takhle! Když takový křik udělá na host, na žáda, tak budiš, třeba se to tak nějak patří, to já nechci rozsuzovat. Ale uvažte sám, kdyby ho udělal na hosta, to by mohlo být moc zle. Pan revizor by si to mohl vzít osobně, z toho by mohla vzniknout ošklivá napálie. Co já se jim toho prosím neříkám? Co já se jim toho prosím neříkám? Ale on pořád tebe jde svou. Zrovna tohle. Přišel k nám jeden pan představený z jedanstva a on vám na ní vystřihl takový ksicht, až mráz běhal po zádech. Ovšem v konečné důsledku já jsem dostal duchu. Právě takhle musím upozornit na učitele dějepisu. Jistě, vědomostí pobral sílu, ale on vám vykládá s takovým zaujetím, že se nezná. Já jsem ho hodně poslouchal. No, dokonale vykládalo, asi do nechám padlo, nevím, tak to ještě vyšlo. Ale jak se vám dostal k Alexandru Makedonskému, to se nedá vylíčit, co to s ním udělalo. Se skočil ze skupinku a přísilou práv! Chytrý ozem, on ten Alexandr Makedonský byl pro sebe, taky hrdina. Ale proč hned rozbíjet židle? Rád z toho má škodu. Vysvětluji mu to, ale on si opravdu nedá říci, on pořád tvrdí svou. On říká, já bych zavěl třeba život vypřít. Inu, takový už je ten nevyspytatelný zákon osudu. Inteligent je buď mazatka, anebo dělá ksichty, že až smetana kysne. Je to hrůza mít preferátu tuhle tu osvětu. Kolikto se do toho plete? Jenom taky, aby dokázal, že inteligenta. To by ještě nebylo tak nejhorší. Ale pánové, to zatracené inkognito. Pánové, můžete mi někdo z vás říct, co se to tady děje, co to se mi jede za hodnostáře? Co pak, vy jste o tom ještě neslyšel? Ale slyšel, od Petra Ivanoviče Kupčinského, právě byl zvolen na poště. A co vy tomu říkám? Co já tomu říkám? Že bude můj nastupkem. Ano, já jsem to taky hned říkal. No, vy jste na to oba kápli. S Turkem rozhodně. Tak jsem zpořádal to ostatká pracky. Jaká to vojna s Turkem? Na nás zkrátka dobře přijde bída. Na žádnýho Turka. Už to víme. Tady mám dopis. Jestli je to takhle, tak to vojna s Turkem nebude. A co vy na to, Ivane Antonoviči? A co jako já? Co vy na to, Antonoviči? A co jako já? Strach to teda nemá. Hledat to trošku. Ještě nějaký chci mi dělají hlavu, vykládají, že když jsem mě přišel příliš draho, ale já, jak je pán na ten dol, pokud jsem snad někdy zásizího, tak už vždycky docela nesledně. Už mě napadlo, jestli na mě někdo neposlal pokání. No proč by jsem jinak jezdil revizor?
vyčtení. Některý dopisy přečtete s takovou rozkoší, jak se vám tam píše o šrafech těch. A to poučení, co tam najdete, to je lepší než noviny. No řekněte, o nějakém úředníku z Petrohradu jste se tam nedočetl. Tohle, o žádným Petrohradským tam nic nestalo. Ale o těch stromy, já se na to hodně psávají. A stejně je škoda, že ještě ty dopisy. Tam jsou vám tak nádherné partie. To je na tuhle psal jeden poručík svým kamarádovi. Vylíčil mu tam pán, co tak pykal. Moc hezky, moc. Můj životraní příteli vyhned elsejské blaženosti. Slačen plno, muzika vyhrává, Fendrix praporcem cvála. Tu se vám, tu se prostě je to vypsal. Však, proposlal jsem ten dopis do kina. Já ho přešli, nechcem tam. Počkejte, na to je jiný čas. Takže jeho nevyklíče. Vy budete tam hodný a pokud se vám dostane nějak do ruky nějak zpravodajství nebo udání, vůbec se nebudete rozmýšlet a okamžitě to zadržíte. No my se s vámi potom nějak vyrovnáme. Ale to je pořád. To je pořád. Vy jsme jiné, aby bylo, vy byste kolem toho dělali nějaký rozruch. Ale takhle to zůstane jako v rodině. Pánové, to zatracené inkognito mi dělá prostě. Člověk by čekal, že se najednou otevřou dveře. A neslyšená událost! Nečekaná novina! Co se děje? Nedušené věci! Přijdeme takhle do hospody. Přijdeme takhle s Petrem Ivanovičem do hospody. Ale ne, Petře Ivanoviči, já to řeknu. Ale ne, ne, přeci já. Ty ani nemáte to vyjadřování. A vy se pletete a něco vynecháte. Já, že se pletu, já se přitom vůbec nikdy nepletu. Pánové, buďte tak laska a řekněte Petru Ivanovičovi, ať mě nepřijde, a mě nepřijde. Tak už mluvte, to Kristapa. Srdce až v krku. Co je, co se děje? Pánové? Posaďte se, pánové. Petře Ivanoviči, místo! Takže! Já myslím za všechno pěkně po pořádku. Hned tak jsem měl tu čest se s vámi rozloučit, poté, co jste rážně být s klíčem, obdrženým dopisem, tak hned potom jsem zaběhl a Petře Ivanoviči. Tak jak ráčíte, rozumím. Jsem zaběhl ke Škatulkinovi, no a poněvadž jsem Škatulkina, no prostě jsem ho nezastihl doma. Tudíž jsem zaběhl tady Ivanu Kuzmičovi, abych mu oznámil, jakože já jsem tu dostal novinu. No a cestou od něho potkal Petra Ivanoviče. Upoudy, co se prodávají pyrohy! Upoudy, co se prodávají pyrohy. No a jak tam potkal Petra Ivanoviče, hned se ho ptá. A slyšel jste to o té novině, jak ho dostal Antonátorovi, tu věděl o té opravě, ne? A Petr Ivanovič už o tom slyšel. Od vaší služby a proti Kriste, i teď není pro co poslal Filipu Antonoviči Igorovi. Pro soudeček na francouzskou kořálku! Snad pro soudeček na francouzskou kořálku. My jsme tady šli s Petrem Žan Ivanovičem k Igorovi. A co s tou odměnou? Petr Ivanovič povídá, zajdeme do hospody. Žaludku mám, od rána jsem neměl v ústech. Člověk se mi jenom klepe. A hostinská mu přivezli zrovna čerstvé ososy. Tak něco pojíme. Jen přijdeme do hospody. Tak zrovna takový malý pán! Slušného zemnějšku ve vycházkovém obleku. Slušného zemnějšku ve vycházkovém obleku. Takhle. Přicházel holograf. A v obličeji vám takový ostrovky. A vůbec ten výraz a tak si vede a tady hleno všude spousta no všeho. Já bych ještě něco tuším. Povídám Petru Ivanovičovi. Tady mi prosím pěkně něco neštím. A Petr Žan Ivanovič hned zakýval prstem a přivolal hostinského vlasa. Vlas! Tři neděle, to co už je na program. A tak to všichni kvůli kluči na to nejde. Čas toho vlasa přivolal. Hned se ho potichoučku ptá. A dopadře ten malý pán! A vás mu hned odpoví, to je povídáno. Ale no ta Petře Ivanoviče! Prosím vás, nepřerušujte mě, nestákejte mi do řeči. Vy to tak nevypomíte, no a když si šlapete na jazyk. A kolem jednoho to máte šišla! To je povídáno. Jeden malý pán, úředník, přijel z Petrohradu, jmenuje se Ivan, a se to došlo s takovou, a je prý do Saratovské gubernie. A právě po těch z druhý týden tu bydlí,
z hospody nevyjde, všechno si dává na dům a ani kopejku nechce platit. No jak tohle povídá? Jako by mne svatý dom o svítě. Aha, povídá Petrovi Ivanovičovi. Ale ne, Petře Ivanoviči, to já povídám, aha. Já povídám, aha. Potom, potom jsem to povídal. Kdo? Jaký hodnostář? O Ježíška. Přece ten, o kterém jste radši získat ten dopis. Ten revizor. Pan Rozdávě, to není on. Ale je to on. Kdo jiný by to byl, když ne on? Ani dál nejede, ani neplatí a jízdenku má vypsanou do Saratova. Je to on na mouši. Je to on, takový bystrozraký pán. Všechno má hned patrnosti. Viděl nás s Petrem Ivanovičem jíst rybu. To by hlavně proto, že Petr Ivanovič o tom svém žaludku. No a on se nám takhle podíval do kraniče. Krásně, Aleš. A kde pak tam někdy? Zrovna v tom pokoji, jak se tam loni poprali ty cizí důstojníci. A je to už dlouho? 14 dní to bude, na svatého Vasile je přijel. 14 dní. Ježíš mu na křížku, vápraní ho zreští, skrujte při mě. Těch 14 dní, tak arestanti nedostali jíst. Všude na ulicích, právo špína, hampa, hrůz. Tak co teď, Antone Antonoviči? Necháme zapřehnout a pojdeme brle parádi po smoli. Ne, ne, ne! Ne, ne, ne! Já myslím, že ne, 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 jen to nechte na mě samotném. Leďa, co jsi mě v životě potrefilo. A nakonec mi ještě děkovali. Snad nás v tom pánu nechrání tímto chrání. Říkáte, že je mladý? Ano, mladý, takový 3, 24, na nejvíc to mluvíš. Tím z nás, mladého léve propoukneme. Horší by byl nějaký starý ryšák, ale mladý bude mít všechno napsané na čele. Vy se, pánové, připravujte ve svých úřadech a já tam zajdu sám, privátně, nebo třeba s Petrem Ivanovičem, Procházkou, podívat se, jak se u nás pečuje o cestovnictví. Tak pojďme na hosi, Fedoroviče. On by se vedle opravdu mohl být nějaký malé. Tak co, troška je dole. Je! A kde je Prochorov? Prochorov je na strážnici, ale není schopen strážní služby. Jak to? Jenom to máte. Ráno přivezli jakoce, jakoce, dvě putníky, vody už není vylili, ještě si neprohrabuřil. Pane Bože, pojedeme ten se Ivanoviči. Já taky na to Antonoviči, dovolte mi taky. Ne, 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 bylo by nás tam moc a ani by se to trošky nevešli. Ale to nevadí, tak já pomůžím, jak přepolit na moc. Snad já bych jen skvělku chtěl vidět, co si tam nebyl. Ta šavle ale podrápaná. Abdulin, kramář jeden vizerná, vidí, že má jeho hejpan podrápanou šavli a nebyl poslal na volu. A je pán Jirky. Kam jste se chystávala poděl, prosím vás? Ale tuhle jsem... Tak už pokoukejte, ještě vám nejlepší. Přijal ten cizí úředník z Petrohradu. Co jste zařídil? Všechno to, co jste rozkázal. Strážmistr Vyhleškin zametá kudík s mužstvem. A kde je Držuba? Držuba se stříkačkou. A Prochorov je na mohle. No, jak to mohli nechat se tak zřídit? Tak to vám vám budu. Včera se vám strhla tak strašná ráčka na předměstí. Jel to tam srmat a vrátil se na mohl. Tak už poslouchejte. Štěpán Jeliči, udělejte to takhle. Vejlošku, ten má figuru. Tak ať se propadá do postaví na most. A honem dejte strhnout tu starou ohradu vedle Ševce a naveste tam kupu slámy, jakože tam probíhá slavce. Ono čím víc bouraček ve městě bude, tím čilejší vypadá městná sláma. Ježíši Kriste, já jsem úplně zapomněl, že za tou ohradou je skvát. Fůra všelijaký smetí. To je ale hnus. Stačí někde postavit pomník nebo obyčejnou ohradu a už tam ze
otázka, jestli jsou spokojeni, tak aby všichni odpovídali. Se vším jsem spokojen, vaše blahorodí. A kdo nebude spokojený, tak tomu já už to potom spočívám. Tu jeho nespokojenou. Pane Bože, hříšník jsem, vinný hříšník. Pane Bože, dej, aby se tohle co nejdřív zbavil. A já ti pak za to zapálím takovou svíčku, jakou ti ještě nikdy nikdo nezapálil. Každý kupec na ní dá 3 pudly vosku. 3 pudly vosku. Pane, pojedeme ve tři Ivanoviči. Ano, a kdyby se zeptal, proč ještě nestojí špitální kostel, co nám na něj před 3 lety poukázali peníze, tak aby všichni říkali, že se stavět začal, ale smohel. Já jsem ho pozval ve hlášení. Nebo se někdo zapomene a z blbosti řekne, že se stavět vůbec nezačalo. Taky. Drž hubový vzkázat, aby mi svoje pěsti držel zkrátka. Tak když se do toho dá, tak by nadělal monopol pro spravedlnost vinným nevinným. Pojedeme. A vy tak usejte, vojáky, do ulice. Ty špindírové mají košily, na to si vezmou plášť a pod tím už nemají nic. Kde jsou? No, kde pak jsou? Dloži. Už je to přes měsíc, co jsme vyjeli z Petrohradu. Po cestě peníze Draušek rozházel, teď sedí a on? Nic, on muzika. A stačilo by na cestu, krásně by stačilo. Ale to se v každém městě musí vytáhnout. On musí mít ten nejlepší pokoj a ten nejlepší oběd, protože já nejsem zítra špatně míst. Pro mě je dobré jen to nejlepší. Jo. Ještě by to bylo něco dodat. No ale takový piškudla? Rád partu, to jo. Už je teď nám to rozdal. Musím říct, že ze všeho nejlíbí v Petrohradu. Jedný ty peníze, divan, v cirkusu tanci, pejskolo. Zkrátka všechno, co si kdo smyslí. Když na trhu, kupci na tebe křičí, má popola nošnostová popola, zprostí slovo tam neslyšíš, každý ti říká. Omrzí tě ty pěšky, vezme si trošku a sedí se jako pán. A když nechceš platit, prosím, v každém domě je průchod, frkneš, že
za bohatem. Jenom jedna věc se mě líbí, že jdou se najíš až bez kuchy. A po druhý, když nepojdeš hlavy jako například teď, a tím vším je věneno, tak jim pošle peníze a hned začne vyvádět. Trošku jezdí každý druhý lístek do divadla a za týden, posílá květešníkovi pro daný kuchy. A ať se propadnu, jestli tohle to není pravda. A proč to všechno? Protože smrdí leností. Místo aby šel do kanceláře, jde si na špacír nebo si jde hodit kartičky. Je, jak se to dosud dostane, pán? Právě teď už to jsem zkázal. Nedám vám najíst, pokud nezaplatíte starý účet. No, a když nezaplatíme? Bože můj, bože můj, aspoň zelenou tvojí tišku, jak já bych žeral. Já bych žeral. Jenom hladu. Dobrá, asi ho. Na! Pochyť se. A už jsi mi zase bál v postele. Co bych se bál? Nelži, bálel se, podívej, je celá hrubina. Co je mi půjdu? Na co já potřebuji vaši postel? Mám nohy, můžu postát. Podívej se, není fakt ještě nějak ta bála. Kde by se tam sebral? Před 4 dny jste dokouřil poslední. Ty osype. Spoč tam. Ká? Já jdu do hospody, já ti pošlou nějaký oběd. Pane, jestli nechce. Co? I kdybych tam šel, tak tam jsme se nechal. Povídá hostinský, že už vám nický dům nedá. Jo, a taky prej zajde za hejtmanem. Třetí týden už bych tvůj pán zaplatil. Vy spádem jste dva sičáci a tvůj pán je podvodní. Takovej chlup a vyšníků jsme už viděli. A ty s tím máš pohromnou radost, že mi to všechno můžeš opakovat. Ty dobrý. To si to povídá přijde. To se to tu nasedí, udělá to se kým, člověk to pak může vyvědět. Ale já povídá, já se s ním hrát nebudu. Já ho zažalu a poplavě rovnou hrát. No, no, no! Jen děli říku to! To je ale svičák. Já radši zavolám Hosinskýho sem. Ne! Bro, teď dělám to sám. Ježiši Kriste, jak já mám hlad! Trochu jsem se prošel. Říkám si, třeba ti ten hlady přijde. Jo? Bůh. Přišel. Tak jsem neměl hrát, kare. To musí Tníkovi opět poty, ale padal list. Brentovi. Teď to s ním hrozná rád. Dovejte. Povídal jsem vás, když jsem hodtal, co si račte. Vítej, chlapče! Co u vás hostinci všechno v pořádku? Jo, v pořádku. Hostu dost? Jo, dost. Poslyšel, kamaráde, děti, pořád mě nemyslím oběd. Tak víš co? Pobožím to tam trošku, já vám povědět nějakou práci, víš? Když pán říkal, že vám už nic nedá, kluči s tou si dneska chtěli gej panovi stěžovat. Stěžovat? To, posluď sám přítel, že jíst přece musím. No, to bych byl brzo jako lud. Mně se chce strašně jít, bez legrace. Pán říkal, že jistě nedám, dokud nezaplatí to, co dluží. No tak mu dobře věděl. Co mu mám říkat? Vy jste ty muži, jste prostě nejistý. Musí. Peníze, no, to se rozumí. On si myslí, to by tak jeden, že když... On může více jít bez zítla, že jiní taky! To jsem v životě neviděl! Jestli mi nic nedá, nikdy v životě jsem neměl takový hlad. Kdybych mu prodal nějaký šlak. No. Pěkně v kočáři.
lucerní postrana, osy, flibry vzadu na stupáku. A všichni by se vypašli, co je to zač, kdo to jaká je. Ivan Aleksandrovič Chlestakov z Petrohradu. Prosí o přijetí. A teď ti na sadě větí. Fuj, že mi z toho nemá nic. Nesou oběd. Meso? Nesou. Nesou. Pán dává na prostor. Pán má kašlovaný, co je to by? Polévka a hodně si pečí. Cože? Jen dva chody? No to je on, prostě, co to má znamenat, to já nepřijdu. Pán říká, že i tohle to je moc. A kde máš má? Omáčka není. Jak není? Sám jste viděl, když jsem šel kolem kuchyně, kolik jí tam zarvařili. Jak není? Ona třeba i je, ale není. Jak není? Kde jsou rybičky? Kde jsou kamarádky? No to je pro ty pořádnější. To se vyženy se, jako by oni totiž platí a hotově. No tak s takovým hlasem já se bavit nebudu, teď se to půjde. Co to je za to? Zelená polevka. Polevka. On si jednoduše nalije do ní si vodu, kus olena, jenom to sluší. Pár drobných tyčů si na náměstí si prodává. Přijel hitman vytává se dole a schání se po vás. A je to tady. Potvora hostinský. Už na mě slyšel. No, když mě vážně pošle do kriminálu. Když to proběhne ve vší slušnosti, já bych proti tomu věci neudělal. Ale nejdu. Tohle se prokázejí důstojníci, čuji spousta lidí jako na schvál. Ale co on je vůbec zač? Co si to dovoluje? Co si myslíš? Ale já můžu řekl, čovače řádně o to, aby se zde cestujícím, jakožto i všem řádným lidem, neděla žádná příkoří. To, a co já mám dělat? Já za to nemůžu. Já zaplatím naše vypošlovy. Když už, tak za to můžu
a ten čaj? U ryby nie cítě. Promiňte, ale za to já opravdu nemohu. V městské tržnici a hovězí vždy nejvyšší jakosti. Kde on to maso vůbec bere? Ale pokud by vám zde snad něco nevyhovovalo, dovolte mi, abych vám nabídl přestěhování do jiného bytu. To ani nenapadne. Já vím, co to znamená do jiného bytu. To myslíte? Do pasek. Do pasek. Do pasek. Ale jaký právě? Já tady hle. Já chodím. Petro, hrade. Já. Ježíši Kriste, ale jste klovu. Všechno mu běžovali lidi, kopci jedni za trace. A přijďte si třeba s celou tou vaší bandou. Já nejdu. A poženu to k ministrovi. Nenište mi život. Mějte slitování. Ženu mám, děti maličké. Nedělejte chudáka nešťastný. A co mě to? Že vy máte ženy. A děti. Proto já mám dvě masy. No to se vám tedy povedl. Ani mě nenapadne, pěkně děkuju. Ani mě nenapadne. Všechno jen z pouhé nevědomosti. Na mou duši káže mi nestačí ani na chleba se solí a pokud se snad vyskytly nějaké výplatky, to byl úplný pakatel. To si všechno vymysleli moji nepřátelé. To jsou lidé, že by mi i na život sáhli. Co mi to vyprávíte o nějakých nepřátelích? Mně do nich nic není, ale mě 25 nevysázíte, to si nemyslete, na to jste krátký. Já zaplatím! Zaplatím. Ale teď nemám. Nemám ani šest. Je to ale čím? To je neví, za který konec opadlo. No co? Zkusíme to. Co bude, to bude. A hlavu mi neutrhne. Pokud snad máte skutečně nedostatek peněz, jsem vám i hned k službám. Je mou povinností pomáhat cestujícím. Učte mi. Učte. Stačilo by mi takový 200 rublů, možná i míň. Prosím, prosím, rovných 200 rublů. Prosím. Tisíce reči. Hned vám z domov pošlu, mě to raz dva. Já teď vidím, že jste dobrý člověk. Takhle je to docela jiná řeč. Zatka, vzávej mi se. Už se to myslím začíná obracet lepšímu. Však jste mu také místo dvou stole, strčil čtyři. Hej, osvěte za mě to dobře. Ale prosím, pánové, posaďte se, prosím. Nenačte se obtěžovat, nemůžeme postát. Prosím, posaďte se, já teď vidím vaši upřímnost a dobrotu srdce, když se vám přiznám, že už jsem myslel, že mě chcete. No, posaďte se, posaďte se. Petře Ivánoviči! Tak tedy, my tady s Petrem Ivánovičem jsme v rámci služební pochůzky zvlášť zašli do hostince, abychom se informovali, zda se tu dobře pečuje o cestující. Jelikož já nejsem jako každý jiný hejtman, kterého mě nezajímá nejdůlež já pro svého úřadu i křesťanské lásky k blížnímu chci, aby se zde každému smrtelníkovi dostalo dobrého pohoštění. A vyda, jakoby za odměnu mi náhoda připraví tak příjemné se pohádání. Ale potěšení na mé straně vždyť nebýt vás. Seděl bych to hezký dlouho a vůbec bych neměl ponětí, z čeho zaplatím. Dovolte mi dotaz. Tam, kde v raju uráčíte cestovat. Do staratovské gubernie mám tam statek. Vy jistě cestujete spíš pro vlastní potěšení, nebýliš pravda. Ale kde pak? Pan tatiček mi žádá. Rozlobil se na mě, že jsem v Petrohradě ještě neudělal žádnou kariéru. On si totiž myslí, že jen tam někdo přijede, už za ním vědí letále. A na dlouhou dobu kráčíte jet. Víte, že vás tady nevím? Vy ten můj táta je hlava dubová, jak necvipí to má. Ale já mu to řeknu na rovinu. Já bez Petrohradu žít nemůžu. Proč bych tady měl taky utrácet mládí mezi čubarama, že? Máte naprostou pravdu. Co člověk nadělá v zapadátově, vemte si to třeba tady. Jeden se vře po nocí, kde spí, všechno obětuje. A odměna? Kde nic. Tenhle pokoj bude, myslím, trochu vlhký. No, my
čem pracovat. Něco bych si přečetl. Nejde to. Nejde. Tma a tma. Nebo mi přijde inspirace. Něco bych tvořil. Nejde to. Nejde. Tma a tma. Kdyby se směl osmělit nabídnout vám, ale ne. To by byla přílišná troufalost. Ale co pak? Ne, to by byla přílišná. Přílišná troufalost. Co pak? Tak tedy jako zmíním. Měl bych pro vás pokoj u nás doma. Krásný, klidný, tichý, ale ne. Sám cítím, že by to byla příliš velká. Ale naopak. Nehněvejte se, že jsem vám to nabídl. Udělal jsem to jenom z dobrého srdce. Naopak. Cítil bych se mnohem lépe privátně, nežli v téhle díře. Ale to bych byl tak rád. Ale to bych se udělal mojí ženě takovou radost. Já už prostě nebudu divný. Pohostinnost, to je od malička moje. Zvlášť, když je host lepší člověk. No, nemyslete si, že bych vám snad chtěl likotit. To ne. Tuhle necnost já nemám. Říkám to se srdce. Tisíce díky. Já sám taky nemám rád falšení. A bych mi když pravdu řekl, nepřál bych si nic jiné, než aby se mi tady prokazovala vážně. A odem, dá vážnost. Pán si přál. Přines mi ruče. Už onehdy jsem vám dával druhý. Jak já si mám pamatovat tvoje hloupé účty, kolik to dělá dohromady? No tak, první minister ráčil mít jen lososa k vodce, na zítří oběd, no a pak už to šlo všechno na dluh. Mama, kde tím to tu všechno počítávej? Kolik je to dohromady? Neradte se obtěžovat. On může počkat. Vypadni, dáme ti to poslat. A to je taky pravda. Nyní, pokud by vám bylo libo, bychom si prohlédli některé instituce v našem městě, příkladně sociální ústavy. A co tak tam máte? Tak nic, podíval byste se, jaký je u nás pořádek. Výborně. Tak tedy, pokud vám to bude vyhovovat, bychom odsud jeli do okresní Měšťanky, abyste se podíval, jak se u nás provádí výuka. Pak nebudete mít námitek, navštívíme Šatlavy. Podíváte se, jak jsou u nás zaopatření trestanci, že? To už se snad raději podíváme do těch sociálních ústavů. Prosím, jak si přejete? Jak ráčíte jet? Vlastní ekvipáží? Nebo snad se mnou, trošku? Ano, raději s vámi trošku. Jak si přejete? No, Petře Ivánoviči, nyní pro vás nebudeme mít místo. Vy to nic, já ať nemusím. Poslechněte, vemte nohy na ramena a odevzdejte dva lístky. Jeden ve špitále a druhý mojí ženě. Dovolíte, aby ve vaší přítomnosti napsal několik slov manželce. Ale jistě. Aby se mohla připravit na přijetí tak vzácného hosta. Tady mám dokonce. Pero. Ale papír. Papír, to nevím. Snad tenhle už. Napíšu to sem. A uvidíme, jak se to vyvine po snídaní a lahvince vína. Máme tam taky Madeiru vlastní výroby. Je dobrý, ale porazí vola. Co je tenhle zač? Jak dalece z něho máme mít strach? Ale co pak? Neučil se? Ne, to je nic. To já se jenom trošku bacil do nosíku. To bude hned v pořádku. Já zaběhnu ke Kristiánu. Ivanovi si tam má takový tvastřík. To bude hned v pořádku. To nic. Nenechte se vši. Kdybyste se ráčil obtěžovat tudy se mnou, a vašemu slohovi řeknu, aby vám zavazadlo přinesl ke mně. Příteli, zanes to ke mně, hejtmanovi, to ti každý ukáže. Prosím, tudy. Kdo ví, že to jste si nemohl vybrat lepší místo, kde se natáhnout? Rozpláste se tady jako... Thank you.
běžím složit poklonu, ano, Andreje, može sotva dechu popadám. Má úcta, Marie Antonovna. Dobrý den, tak co se děje? Anton Antonovič vám posílá lístek. No, a co tam ten generál? Generál ne, ale s generálem si k ničem nezadá. Takový vzdělaný a ty maníry. No tak to bude jistě ten, co o něm psali manželovi. Právě ten a já ho objevil první. Petřej Ivánoviči. Tedy s Petrem Ivánovičem. No a co? Co se děje? Povídejte. Zaplať pánbu, dopadlo to skvěle. Zpočátku přijal Antona Antonoviče trochu přísně. Ano, vztekal se a povídal, že je v hospodě nepořádek. K němu, že nepůjde a taky, že za něj nepůjde do basy. Do basy? Do basy. Ale když poznal nevinu Antona Antonoviče a důvěrně si s ním prohodil pár slov, trochu se uklidnil. Je-li teďko na oblídku sociální ústavu. Ale Anton Antonovič se už opravdu bál, že ho někdo tajně udal. A já vám ještě pravdu jsem měl taky nahnáno. Ale co by byste se bál, kdyby nejste ve státním úřadu? No, to víte. Když promluví potentát, člověk se bojí. No dobře, ale stejně je to hloupost. A co? Je mladý nebo starý? Mladý je. Takový 23. Ale mluví docela jako starý. Prý, když dovolíte, pojedu tam a tam všechno jedna báseň. Prý si někdy něco napíšu, nebo přečtu. Ale vadí prý mi, když je v pokoji tma. Ale, a co? Je to loďák, nebo spíš rude? Loďák ne, spíš tak kátebra. A oči mu jezdí jako myšky. Člověku je až ousko. Ale co pak mi to tu píše? Co pak mi to tu na tom lístku? Klauška? Spěchám, abych ti oznámil, že moje situace byla velice kormodivá, ale v naději na pomoc Boží. Doufám, že to všechno vezme dobrý konec. Připrav rychle pokoj pro vzácného hosta. Co běrem si starost nedělej, ale víno objednej raději více. Líbám to. Ježišmarja, ručko, já to na to mluvíš, no, to bychom se mnou hodili. Tak já už poběžím, ano, Andrejevno, abych viděl, co se tam děje. Běžte, Petře Ivánoviče, běžte. Tak, Mášenko, my se teď musíme hodit do parády. Je to přece jenom člověk z hlavního města, neměli bych mluvit pro smích. Ty budeš vypadat nejlépe v těch bledě modlých šatech z volánky. Bledě modrých? Ty se mi nelíbí, všechny tady chodí bledě modrá. To už si radši vezmu věku květovat. Květované! To by děláš stáně, aby se se mnou mohla hádat. Ne, já ti říkám, že si vezmeš ty bledě modré, protože já si chci vzít ty slámově žlupé. Neboj, vidíš slámově žlupovou? Maminko, vždyť ta vám přece vůbec nesluší. Mně, že slámově žlupá nesluší? No, jenže se mnou, co chcete, nesluší. To je z toho vidět slavnavé oči. No, já už nic neříkám. Já, že nemám tmavé oči, já mám přece ty nejtmavější oči, jaké mohou být. Co si to ta holka zase vymýšlí? Protože já nemám tmavé oči, když vždycky při vykládání mi vyjde tlepová dáma. Ale maminko, vy jste spíš srdcová dáma. To je hloupost, to je úplná hloupost. Já jsem nikdy nebyla srdcová dáma, nikdy. Co si to ta holka zase vymýšlí? To je ale hanba, srdcová dáma. No, doufám, že tu mají nouzový. No, moc krásné ústa. Mně se líbí, že tady turistům všechno ukazujete. To v jiných městech mi neukázali nic. V jiných městech dovolte mi poznamenat, že správcové města starají spíš svůj vlastní prostor. Než to nám je především o to, abych tady řekl, aby jsme vzornou péči a všestrannou pílí si vydobili
vzdání na dříve. A kde jsme to skončili? V nemocnici, že? Sociální ústavy, pěkně. Už si vzpomínám, stáli tam. Postele? A nemocí se vám uzdravili moc, jich tam se zdáli? Zdobili tam asi 10, nic neostatní se uzdravili, tak už je to zařízeno, takový jsem se nebyl pořádek. Pak se to možná bylo zdáli, nevěřitelné, ale od té doby, co jsem převzal zprávu já, pacienti se uzdravují jako lidičky. Ještě ani nestoupí do špitálu a už jsou tam. A nedělají to ani tak tu, no, medikamenty. Jako disciplína, poctivost a pořádek. A hejmanský úřad, dovolte mi poznamenat, hrabý hlavolám, o všechno se musí starat, o pořádek, udržování, čistotu, prostě i nejchytřejšímu člověku by z toho šla hlava kolem, ale za pravdu, všechno za hejmanský úřad. Samozřejmě, jiný hejman by bažil po nějakých postovních výhodách, ale já bych nic takového, mě stačí, když je všude po městu pořádek, ulice zametené, trestanti zaopatření, opilců málo, co vidí zpřál, a na mou duši nestojí o nějaké posty. Vždyť co je to ty opravdu jasnosti? Bohý prach a popel. Nadělil tak pán Bůh nikomu Bůh. A to je pravda. To já jsem taky rád někdy za filozofii. Někdy v proze, jindy nějaký ten večík stojí. A poslechněte prosím vás, nějaké zábavy tu nemáte? Například nějakou společnost, kde by se dali zahrát. Kartičky nebo? Bůh, pánu! Já jsem v životě karty nedržel v ruce. Vůbec nevím, já jsem hraje ty karty. A už se mi náhodou dostane, že zahrím nějakýho kromospodek. Nebo tak něco, dělá se mi špatně. Nechápu, jak někdo může kvůli nim mařit svůj drahocenný čas. Včera na mě vykdy, co on mě sdělují. Raději ten čas věnujte prostě státu. A dovolte mi vám představit svou hrdinu. Má chvrť. Oh. To je celý těžší noc, diváče. Máme dcera. Vy si snad myslíte, že tam jen tak něco zapisuju, že pak přednost na oddělení se mnou jedna ruka. Vždycky mě takhle plácne v rameni. Přijďte opět, kamaráde, já občas zaskočím do našeho odboru. Jen na pár minut, jen říct, to tak, to tak, to tak. A výsař taková kancelářská myš se pustí do psaní, už tu jede. I radou mě svého času chtěli zvolit, ale já si povídám, co z toho, co
se snaží prokouznout nepoznovaně. Jenže člověk se neschová. Jen někam přijdu, už si povídej. Tamhle přijde Ivan Alexandrovič. A jednou si mě dokonce spletli s vrchním velitelem. Vojáci vyběhli ze stráží a dávali mi pocně zbraň. Až potom mi jeden důstojník, mimochodem můj velice dobrý známý, povídá. Tedy kamaráde, my si tě úplně spletli s vrchním velitelem. Literáty se vydám den ve dně. S Puškinem jsem jedna ruka. Kolikrát mu říkám, tak co, Puškin, ochu zlatá. Ale to víš, říká na to, tak nějak to všechno. Originální chlap ten Puškin. Tak vy dokonce i píšete. To musí být ale příjemné být takový spisovatel. To jistě píšete i do novin, že? Jistě, těch výkusů je strašně moc. Já už si všechny ty tituly ani nepamatuju. Figarova svatba, Robert Ďábel, Norma. A to všechno byla náhoda, já psát nechtěl. Ale ředitel tě bavla pořád. Prosím tě, kamaráde, napiš něco. Tak já bych říkal, dobrá, kamaráde, možná, že napíšu. A za jeden večer jsem to všechno napsal. Všechny jsem ohromil. Mě myšlenky napadají neuvěřitelně lehce. Například všechno, co vyšlo pod jménem barona Brembo, moskevský ranní telegraf například. To všechno jsem napsal. No prosím vás, tak to jste vy ten slavný Brembo. Jistě, já jim všem opravdu článku. Nakladatel s Mirkiem mi za to platí 40 000. A Robinson Crusoe, to je také od vás? Jistě, to je moje dílo. Hned jsem si to myslela. Kolega, tam je napsáno, že to napsal pan Dietl. No samozřejmě, že tady se se mnou musíš hádat. Ano, Robinson Crusoe napsal Tyfo. Ale ještě jeden Robinson Crusoe a to jsem napsal já. Tak to já četla jistě toho vašeho. Úžasná kniha, úžasná. Tak ano, já bych pravdu řekl, žiju jenom pro literaturu, jenom pro literaturu. Můj dům je první v Petrohradě, snadno se doptáte. Dům Ivana Alexandroviče. Prosím, pánové, až přijedete do Petrohradu, navštívte mě. Já pořádám také ples. Dovedu si představit, jakou noblesou se tam ty plesy požádají. No to se vůbec nedá dovolit. Tak ku příkladu na stole máte melon. Za 700 rublů na polívku, které se barví až z pařížek. A už jsme tam dali dohromady takovou partičku na pryč. Měli jste zahraničí. Francouzský velvyslanec, anglický velvyslanec, německý velvyslanec a já. A to jste neviděli. Ten hukot u mě ráno před pokoji, když se probudím. Hrabatá knížata tlačí se tam a zvučí jako čkláci. Mě se bojí i celá stárka. A proč taky ne? Já už jsem takový. Na nikoho se ani podívám. Každý mu řeknu, já se znám. Já jsem šutek. Do paláci je zývám den denně. Zrovna zítra mě mají povýšit. Vaše excelence. Excelence. Excelence, neráčel byste si odpočinout. Čemu nerozumím? Je pro vás, vaše excelence, připraven pokoj se vším pohodlím. Odpočinout? Nesmysl!
mě pokukoval? Ale maminko, to se díval po mně. Ale prosím tě. Vytáhni sem teď ty svoje nesmysly. To se vůbec nehodí. Ale vážně. Samozřejmě, samozřejmě. To mi děláš spáně, aby jsi se nemohla hádat. Ono jí to prostě nedá. No co by si koukal na tebe? Proč by se na tebe zrovna koukal? Opravdu, maminko, pořád se díval. Jak začal vyprávět o literatuře, tak se na mě podíval. I potom, když vyprávěl, hrál bridge s velveslonci, tak se na mě taky podíval. No, jednou snad. Tak mimochodem. No co, říká si. Podívám se taky na ní, aby se neřeklo. Hej, sus! Tak co, spí? Ještě ne, jen se tak trochu převahuje. Poslyš, jak fakti říkají? Osy rozpají. Osy. Ty osype, dobře ti dali na jíst. Dali, děkuju, dobře jsem se najedl. Osype, povídej svému pánu, jestli je spoušta hrabata knížat, co? Jo, hrabata tam taky jsou. Osype, ten tvůj pán je ale pohledný. Osype, a jakou hodnost má tvůj pán? Hodnost? Obyčejnou. Obyčejnou. Osype, tvůj pán je na větší sní, co? Rád zavání lidi, co? Jo, pořádek toho má rád. Musí mít všechno, jak se patří. Poslouchej, Josipe, ty se mě stejně tak smutíš. Ty budeš primachat. Volno na cestách nezaškodí dát si nějaký kopík čaj navíc. Tak tady máš pár rublíků na čaj. Moc chápu, Josipe. Josipe! Josipe, a jaká barva očí se tvému pánovi líbí nejvíce? Josipe, ten tvůj pán má tak pronikavý pohled. Josipe, a co má tvůj pán na cestách nejraději? Přijde na to. Nejraději má, když ho pěkně přijmu a když je dobrý pohoštění. Pohoštění? Jo, pohoštění. Co pak já, obyčejný nejsou. Ale i na to pán si potrpí, abych se taky poměl. Jo, to když jsme někam přijeli hned prý. Tak, Josipe, dostal jsi dobře na jíst? Špatně. Tak to je Josipe. To je špatný hostitel. To mi připomeň, až se vrátíme. Výborně, Josipe, výborně. Ty rozumně mluvíš. Když tamto, to jsem ti dal na čel. Tady máš ještě na roč. Podem se odejít. Josipe, věřit pánu mě pozdrav. Josipe! Chraň vás pánu dělat rámus. Už toho bylo tak akorát. Běžte si to své, běžte. Jdeme, Mášenko. Musím ti říct, že jsem si všimla na našem hostovi něčeho, o čem si můžeme promluvit jenom mezi čtyřma očima. Thank you.
Dovolte, abych jsem se vám představil. Místní okresní rada, justiční soudce, pražský pásky. Prosím, posaďte se. Tak vy jste soudce? Ano. V roce 1816 jsem byl zvolen místním zemanstvem na 4leté funkční období. Ve funkci jsem se trval až do dnes. To je ale dobré místo dělat soudce, co? Ano. V pátém funkční období jsem získal letní knihu v řád 4. stupně se schválením vyšších míst. Poslechněte, co to máte v ruce? Nic. Jak to, že nic? Koukám, že vám upadly peníze. Aha, no. Jsou to peníze? Víte, co půjčte mě? Velice rád vám je půjčím. Tisíce rejtíky. Víte, to máte jedno s druhým. Ostatně hned vám to zdobilo, pošlu mě to radka. I kde pak? Bylo mi velkou ctí. No, to že by se vás dávalo obtěžovat svou přítomností. Nedáčíte mi nějaké další příkazy? Jaké příkazy? Mám na mysli příkazy pro místní okresní soud. To přeci teď vůbec nemá to příkazy. A je to soud. Dovoluji se vám představit. Pošmistr, poštovní rady Špety. Prosím, posaďte se. Vy tady bydlíte o nějaké vaše? Ano, prosím. Víte, to vaše městečko se zatuzení. I když život zrovna nemáte. No co, taky to tu není žádný Petrohrad, nemá pravdu? A to je prostou pravdu. No taky co člověk od života potřebuje, že? Potřebuje jenom, aby si ho lidi vážili, aby ho měli upřímně rádi, nemá pravdu. A prostou pravdu. Tak to jsem rád, že se mnou souhlasíte. To víte, někdo mě může považovat za to dítě, ale já už jsem. Víte, mě se vám cestou stala taková nepříjemná věc. Úplně jsem se vydal z peněz. Vy byste mi nemohl půjčit 200 rupů. Ale ovšem, bez všeho, bude mi největší potěšení. Tady má tisíce rédí. A dokáž, už vás nechci dále zdržel, jsou přitom nějaké připomínky v práci, pošli mi stále. Ne, to je v pořádku. To je děkuji. Děkuji. Abych se vám představil. Jsem školní inspektor, titulární rada za uchýlky. Prosím, posaďte se.
Jeli budu píček? S tím jsem nepočítal, mám si vzít té volně? Chci gerku. Děkuji. To víte, že to není jako v Petrohradě. Tam jsem pane užíval hodnuky. Cigaretky. Po 25 rubrech stovku. Tady máte ovejdu připravku. Ale ne tak dobrá, ne tak. Ale ta zatrasná stydlivost mě zničí. Ale vy zrovna nemajte mnou buké do knihy, co? No. Nevím, co bych vám na to odpověděl, spíš cigaret. To já mám pro ně slabost. Ještě taky pro ženské pohlaví. A co vy, jak je to s váma? Jaké se vám líbí více? Brunetky nebo blondýnky? No ne, řekněte. Brunetky nebo blondýnky? Neodvažuji se vyslovit svůj názor. Já, slavnice, mě rozhodně zajímalo, jaké je vaše kusto, tak co? Brunetky nebo blondýnky? Já, za to chce, že vám nějaká ta brunetka udělala to, co vám malý tím já. Malé, tak co, udělala? Řekněte, udělala. Já se stydím. A, vy se stydíte? Ale vy se červenáte. Vy se červenáte, no přiznám se, já mám skutečně pohled, co si takového, co každého vyvede z míry. Především vím, když žádná žena uklidně jste se. Ano. Nemám pravdu. Ano, vaše blahorožní, já. Poslechněte, než se vám cestou stala taková... Vy byste mi nemohl půjčit 300 rublů. Cože? 300 rublů. Jestli mám. Mám. Ale to je náhoda. Mám. 200. 300. 200. Poslední to právě. Nebudu vás již déle obtěžovat svou přítomností. Spohem už je to títlo. Pánu, snad se nepřijde podívat do školy. Dovolte, abych se vám představil. Kurátor sociálních ústavů, zdravotní rada Prusinka. Prosím, posaďte se. Měl jsem tu čest vás osobně uvítat a provázet po sociálních ústavech svěřených do mé péče. To byla ta svačinka. Služba vlasti, já se rád vynasnažím. Pustěte, mě se zdá, že jste byl včera trochu menší. Ano, to je samozřejmě docela dobře možné. Co jsem to chtěl říci? Zdejší pošvěstí. Vůbec se jste dělá. Celá agenda je zanepaná, zásilky dochází. Soudce, co tady už u vás byl předepraven. Taky. Jenom chodí na zejce, ve služebních místnostech si drží psy. Jeho mravy jsou na nejvyšší odsouzení hodné. To je tady jeden stavkář, dobčinství. Jakmile ten jde v dobčinství, to už se také ráčil poznat. Někam odjede, už je soudce u ní, sedí u jeho ženy, jen se schválně podívejte na děti. Ani jedna, a ani ta malá ročička. To je ale sičák. A zdejší školní inspektor? To ví jako by. To se těžko popisuje. Jaké nelojální zásadu štěpuje zdejší rádež. Jestli chcete, mohu vám to podat všechno pěkně. Písemně. A třeba písemně, a když se dozvím, tak si hrozně rád přečtu něco za vám. Poslechněte, jak se to vlastně jmenujete, pořád mi to nějak upadává. Brusinka. Nebudu vás tíž. Počkejte, jak se to... Artemij Filipovič, prosím. Ano. Artemij Filipoviči, já... Kolik? 500 rublů. Má. Já... Dovolte mi, abych se vám představil. Petr Povšinský, Petr Polc Ivanovi.
peníze. No tisíc rublů půjčete. Tisíc rublů? To opravdu nemám. Ale vy byste přece jenom učitel měl peníze? Já žádné peníze nemám, jelikož je mám uležené v okresní siročí pokladně. No dobře, když tedy nemáte tisíc, tak 100 rublů. Vy byste Petře Ivanoviči neměl 100 rublů. Já mám jen 40 a bolík. 25 všeho všudy. Podívejte se, pořádně, nezapadli vám nikam. Ne, opravdu ne. Dobrá, tedy 65. Měl bych jednou poničenou prostičku. Ano, jakou? Až přijedete do Petrov. Řekněte tam všem těm všelijakým pánům, senátorům, admirálům, no, všem vězdám. Že tady je v tom a v tom městě, že Petr Ivanovič Bobšinský. Výborně. A kdybyste mluvil i se samotným Sarem, taky je. Řekněte, že tady je v tom a v tom městě, že je Petr Ivanovič Bobšinský. Výborně. Promiňte, že jsme vás obtěžovali svojí přítomností. Promiňte, že jsme vás obtěžovali svojí přítomností. Ne, to nic, moc mě těžko. Že ho těšilo! Tak se mi zdá, že mi to mají za nějaké jako vládní činitele. Určitě jsem jim včera napíšel pěkný pěkný. A to já to všechno napíšu do Petrohradu, on určitě nový. Vsávám těch plátků, tak ať jim pořád zasolí. Osype! Přines mi papír a pero. Ne. Bonučky, ten by kvůli drbu prodal vlastně tam. To koukáš, troubo, jak si mě tu považují a hosti. Co? No, to jo. Bábu zaplatí. Ale víte co, Ivane Aleksandrovči? No. Co? Pojďte, myslím, že už je na čase. Ale ne, to je to. Uvědážeš, že se připadně, na co se s ním bude pytal se ptát? Koně tu mají parádi, jak bys si to zvyšitel? Ne. Já mám tak se tu ještě chvilku pozdražit. Když tak zítra. Ale jaký pak zítra? A tatínek se bude hněvat, že jsme se takhle opustili. Koně tu mají parádi, jak bys si to zvyšitel? Dobře. Jenom ještě odnes. Takhle dopis. Vidím, jak se voručky poprázní. Na, odnes to. Thank you.
Dobrá, čeho pak jste se tak polegala milostivá? Pane, já se nepolegala. Zvíš si na vět otázku? Kam pak jste měla mířeno? Já jsem vlastně ani nikam nešla. A proč pak jste tedy, řekněme, nikam nešla? No, myslela jsem, jestli to není maminka. A? Maminka? Já jsem vás vyrušila. Vy jste měla na starosti důležité věci. Ale vy mě nemůžete ani nejmenší vyrušit. Napad. Vy mě můžete způsobit jediný potěšení. To víte jako člověk z Petrohradu. Zda bych mohl být tak prostě nasměl vám nabídnout místo. Já opravdu nevím. Já už bych měla asi mít. Taky to máte krásný šál. Vy jste ale posměváček. Pořád byste se nám venkovanou jenom vysmíval. Stačně, vy nevíte, jak bych si přál být tím šálem, mohlýma, vaši lidovou šíli. Čem to pořád mluvíte, nějaký šál? Dneska je venku ale zvláštní počasí. Ale vaše by jsou lepší než já. Vy pořád mluvíte takto? Takže bych vás poprosila, abyste napsal nějaké verše do pohádky. Verše? Vy jich určitě znáte hodně. Poručujte si milostivá, jaké verše mám napsat? Nějaké takové pěkné, nové. Co pak verše těch já znám? Tak mi přece pověste, jaké mi napíšete. Ale co bych povídal? Těch já znám? Já je mám věce. To já vám raději vylíčím svou lásku, která po vaší... Lásku? Já se vás se nevyznám. Nikdy jsem ani nepoznala, co taková láska. Proč pak si pořád odsedávám? Lepší bude sedět blízko sebe, nemyslíte? Blízko? Ač pak blízko, stejně je to daleko. Ale proč pak to stejně je to blízko. Ale nač to? A teď si představte, že to bude daleko. Jakoby tam venku něco letělo. Vrána? Nebo nějaký jiný pták? To byla vrána. To už je příliš. Taková dovolenost. Promiňte, slečno, to bylo z lásky, věřte mi, z čisté lásky. Ach, Maria Antonovno, odpuste, to bylo z lásky, věřte mi, já jsem hotov vás na kolenou odprosit, podívejte se, klečím. No, co to má znamená? Zmysl to, a ať si mi nedoufáš přijít mi na oči. Promiňte, jsem tak trochu udivená. Tak. Pojď, milostivá, hosím lásou. Ale jakže vy klečíte, ale tady je úplně špinavá podlaha, vstaňte. Ne, já hoď. Můj život vysměla, na lásku rozhodněte, život či smrt, já hosím láskou. Vy jste dovolili, já stále nevím, o čem to hovoříte. Co chcete dělat vyznání ohledně mé dcery? O ne, jsem zamilován do vás. Ale, abyste dovolil, já jsem jistý. Jsem prostě ptána. To nevadí. Láska nezná hranic. Jak pravý Karamzin, zákony odsuzují a tak dále. Ach, ještě prdlo jedno. Trhne se skoro jako pětiletá holka. Vůbec nevypadá na to, že jí bude za chvíli 18, že? Když si konečně uvědomíš, co jsou to slušné mravy a seriózní vystupování. To by to já nevěděl. No samozřejmě, ty si bereš příklady chce prásky na tláskina, ale co si máš to z nich brát příklady? No máš tady přece jiné vzory. No podívej se třeba na takovou svoji matku. Z takových vzorů si ber příklad z takových. Maria to nebylo nestujte v cestě našemu štěstí. Je. Cože? Takový tedy je. Ano, rozhodněte život čistý. Vidíš to, Piluso jedna? A to pro takovou důru se tady náš milý stráčel kročet na zemi. Ty si takové štěstí ani nezasloužíš. Maminko, já už ti víckrát ne.
nedáte výbuch, čeho jsem schopen. Tomu nemohu věřit, vaše excelence. A nic, když ti to vysvětlujeme. Nemohu tomu věřit. Jestli mi nedáte zastřelím se a půjdete před soud. Nemohu tomu věřit. Ale tak už jim konečně požehnej. Žehnej vám, pán Bůh. Ale já za nic nemohu. I za přežito. A to je dobře. Jakže vyrážíte odjíždět? Ano, já odjíždím. Ale sám jste mu to se nedělí, ráčil před malou chvíli něco nadhodit do hodně svatby. Ale to je jenom na chvíli. Na jeden den ke strýci takový hodný, bohatý pán. A hned zítra jsem tu. Netroufáme si vás některé zdržovat a očekáváme, že se nám brzo navrátí. Hned jsem tu, hned jsem tu. S Bohem, Maši. S Bohem, Antonám Trovečí. Přiznám se vám, že ještě nikde mě takhle milé nepřijel. S Bohem, ano, Andrej. S Bohem, Maši. Tak co, Andrévno, no? Napadlo by tě to někdy. Jen si poctivě přiznej. O tom se ti ani vesmu nezdálo. Docela obyčejná hejtmanka najednou. Vůbec ne. Ale já jsem to vždycky věděla. To jenom ty jsi jako věříkově vidění, protože jsi prosták, ale lepší lidi si nikdy nepoznal. Já sám, maminko, jsem lepší člověk. Jen počkej. Teď teprve natrhnu žatek všem těm stěžovatelům a prosedníčkům. A co teď s námi, Andrejevno? Budeme bydlet tady, nebo v Petrohradě? Ale pochopitelně, že v Petrohradě. No co pak tady můžeme zůstat? No, když v Petrohradě, tak v Petrohradě. Ale ono tady taky bylo hezky. Ale nejspíš s tím hejtmanováním praští. Co říkáš, no? Pochopitelně. Jaké pak hejtmanování? Ona by se z toho teď dala vytřískat vysoká šarže. Když on je s ministerským předsedou jedna ruka, carově jezdívá do paláce, to bych mohl dát jmenovat člověka něčím takovým. Říkáš to, Andrejevno? Mohl bych se vyšplhat až na generála? Aby ne. Hrom do toho. Je to ale krása, být takový generál. Člověku šerpu přes prsa to věsí. A děluče, ano, červenou a nebo modrou. Ale pochopitelně, že červenou. Když červenou, tak červenou. Modrá by byla taky dobrá. No samozřejmě, ty máš pořád kus jako neotesanec. Ale pochop, my teď musíme začít úplně jinak žít. Teď ti nebudeš mít známé nějakého soudce nebo brusinku. Teď budeš mít známé s těmi nejvybranějšími způsoby. Hrabata. A vůbec lepší lidi. Ale já mám opravdu o tebe někdy strach. Ty vypustíš někdy taková slova. No co, slova ještě nikdy nikoho nezabila. I když ty hejtmanoval. Ale tam se přece žije úplně jinak. To jo, já jsem slyšel, že tam mají takové dvoje rybičky. Sardinky a sardinky. A to prý je taková dobrota, že se člověku až slinu zbývá. Samozřejmě, ty máš pořád kus jako neotesanec. Pořád myslíš, že nějaké rybičky. Antone Antonoviči, co se mi to nedoneslo? Jaké štěstí, že vás to nepotkalo? Dovoluji si gratulovat k té neslýchané události, Antone Antonoviči. Byl jsem upřímně potěšen, když jsem se o ní doslechl. Ano, Andrej. Antone Antonoviči, dovolte, abych vám poblahopřál k té šťastné události. Antone Antonoviči, dovolím si vám gratulovat. Ano, Andrejevno. Marie Antonovna, dovolím si vám gratulovat. Budete šťastná, nevím.
revizora. Žádný revizor nebyl. Jak jako toho? Žádný revizor. Vůbec žádný revizor. Vím to z jeho dopisu. Z jakého dopisu? Z jeho masteročního dopisu přece. Přinesli na poště dopis? Já jsem ho vzal a vyspečetli. Jak to? Sám. Snad nějaká nadpřirozená síla, nebo co? Najednou mě vám vypadla taková zvědavost. Jak by mi sám dál byl naše dál. Otevřít to, otevřít. Ale jak jste se mohl opovážit otevřít dopis takového hodnostáře? To mě právě ten vtip, že to žádný hodnostář není. Člověče, toto žvaníte. Asi vás dám poslat, asi běž. Víte co, já vám to radši přečtu. Spěchám, abych tě sdělil, vnučky nechlapče zlatá, co se tu se mnou děje za divy. Po cestě mě jeden sedník od pěšáku obehrál do košile, takže mě hostinský už chtěl dát zavřít, když tu mě podle mé petrovanské vizáže a oblečení začalo najednou celé město považovat za generálního gubernátora. Tak teď bydlím u Hejtmana. Má ženu takovou šeredu, která byla ochotná k veškerým službám. Má taky dceru, ta je ale hezká a moc milá. Každý mi poručuje, kolik si řekl. To bys umřel smíchy. Vím, že psáváš do všelijakých plátků, tak je do té své literatury jak. Za prvé, Hejtman je hloupý jak uherský. Není možné. A to tam není. No tak si to přečtěte sám. Jako uherský vůl. Není možné. Co jste tam to psal vy? Ještě opakovat to myslím. To by nestačilo, že je to tam napsané. Pošmistr je taky hodný člověk. No, tady se nesluší, jak jsi měl také o mně. Ale proč? Když číst, tak čtěte všechno. Já to přečtu. Pošmistr, jako kdyby z oka vypadl našemu ministerskému vrátnému Michejevovi, určitě ten mizera, taky chlastá žitinou. Ale to není pravda. Městský špitální brada. A co pak, že jste se zarazil? Ale měl nějaké rozkřípané pera. Ještě! Ano, ano! Městský špitální rada Brusinka je učiněné a se v okrali. Taková ne! Hele, školní inspektor je skrz naskrz na smrávní cibulí. Nikdy v životě jsem nevzal cibulí, no už. No, mě tam zaplať pán Bůh nic není. Slunce. A tu máš. No pánové, já si myslím, že ten dopis je dost dlouhý, stejně v něm stará byla, takže nemá smysl tady takové smysl předčítat. Jenže. Ano, ano. Pokračuj. Slunce prásky od lásky je prvotřídní imbecil. To je francouz. Kdo ví, co to je, kdyby to bylo aspoň lům, ale kdo ví, co tím myslel. Ale jinak je to spolek pohostěný a dobrosrdečný. Měj se dobře, Voničkine, a napiš mi do Saratovské gubernie. Chyťte ho! Chyťte ho! Ale vole, jde pak ho chytat. Nechal jsem mu zatáhnout tvoje lepší trojku. Pane Bože, a já mu půjčil 300 rublů. Já 500. Já 200. My taky, s Petrem Ivanovičem, 65. Pánové, jak je vůbec možné, že jsme se mohli tak louto? Já, starý pán, žádný popec mě nedokázal ošit. Lumpy všech lumů jsem napadal. Kamnem, který by vlastního tátu v okradli, jsem hodil za nos. Ale to není možné, Antošo. Teď on se zasnoubil s Mášenkou. Zasnoubil? Houby s mocnem! Já se z toho pořád nemůžu zpamatovat! To všichni jen, že je to revizor? No? Kdo pak s tím přišel první, že je to revizor? No? Kdo to byl? Povídejte! No, kdo by s tím přišel první? Oni s tím přišli! Tihle dva prešáci! Já? Teď já vůbec nemyslel. Já, pánové, opravdu nic. Samozřejmě vy. Ano. Přiběhli z hospody celý diví.
Při jeho přírody platí. Jasně, že vy. Byl lhář jedný prohaný. Aby do vás hrom i s vaším revizorem. Jenom čumucháte po městě a zbohrujete lidi. Straky jen ty vypelíkaný. Šmodrchové zatracený. Mrnocové. Smetkové. To on. To všechno on. Ne, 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 Petří Vánoviči, ne. To vy jste se začal tři. No to zas ne. Vládní úředník, který přijel se zvláštním posláním z Petrohradu, vás žádá, abyste se k němu okamžitě dostavili. Ubytoval jste v zájezdním